Energetický hub od společnosti Green Power Investment je inovativním místem, kde se efektivně vyrábí a ukládá zelená energie. Základem energetického hubu je fotovoltaická elektrárna, kterou je možné instalovat buď na pevné konstrukce, nebo na trackery. Ty oproti fixní konstrukci vykazují až o 25% vyšší výrobu. Zelená elektrická energie vyrobená z fotovoltaické elektrárny je distribuována do elektrické sítě nebo akumulována v bateriových systémech, což umožňuje prodej elektřiny za příznivější ceny na trhu s elektrickou energií. Alternativně lze akumulovanou energii využít pro stabilizaci distribuční soustavy. V fotovoltaické elektrárně vybavené baterií lze přidružit elektrolyzér, který pro výrobu vodíku efektivně využívá získanou zelenou elektrickou energii. Tím se vodík proměňuje v ekologické palivo budoucnosti a stává se klíčovým nosičem energie nabízejícím alternativu k fosilním palivům. Součástí energetického hubu může být také plnička vodíku pro automobilovou dopravu. V budoucnosti by mohl vodík hrát klíčovou roli v rozvoji infrastruktury potrubí, což odpovídá strategii Evropské unie zaměřené na využívání vodíku. Jako vedlejší produkt výroby vodíku vzniká teplo, které lze využít například pro vytápění skleníků, sušení dřeva a mnoho dalších účelů. Energetický hub od společnosti Green Power Investment představuje další krok směrem k udržitelnější budoucnosti v oblasti energetiky. To moderní energetické centrum nabízí potenciál z části nahradit fosilní paliva integrací výroby zelené elektřiny, ukládáním energie do baterií a výrobou vodíku. Využití tepla, které vzniká jako vedlejší produkt při výrobě vodíku, zvyšuje celkovou efektivitu tohoto procesu. Díky inovativním řešením se Green Power Investment stává významným hráčem v oblasti udržitelné energetiky a přispívá tak k ochraně životního prostředí. Green Power Investment. Budoucnost energie.